MMA na trh? Kolik to prostě tak stojí? Řekl jsem jim fuck off, ne, tohle je podráz. A na to já teda tím pádem seru a půjdu si to udělat celý sám. Jo, musím uznat, že prostě Aleš Bejr uměl udělat show a to je jedině dobře. Takže jako my jsme vždycky Tomášovi řekli, jo, zajet si tamhle na dovolenou s Denisou a nech nás pracovat. I hned mi volala, a ne? Mě už by uživil v podstatě jenom Instagram. Je to v řádech desítek milionů, nicméně. A pohádali jsme se vyloženě jakoby kvůli penězům, pak tam dají takovýho prostě kretena, jako je Vláďa. Carlos Vémola příští rok a taky jsem hele mohl jít na jistotu. Marcela Kalubová, ale Max Green s ní udržuje už nějakou dobu vztah. Maxi, okamžitě přijet. Za toho kleše třeba 20 klíčů. Včera na streamu říkal, že prej si pícháš herák. Ono fotit si 10letý holčičky, lákat 13letý děcka na Instagramu na to, že já jsem někdo. Máš názor, mají ty miliony nebo nemají? I když pohledím tu kouzelnou lampu, přijde speaker Jira. Wow, koho tu dneska máme. Čau Jakube. Ahoj Maxi, ahoj, zdravím tvoji spolumoderátorku Anetu a hlavně zdravíme Grantvi, našeho generálního partnera GMMA, GTV, jedeme bomby. To ty. Já ho miluju, prostě já jsem strašně ráda, že tady dneska máme Kubu, a.k.a. Speakera Jiru. Kubo, já ti budu říkat speaker, já nevím, já mám prostě takový fucked up habit, ty prostě říkat speaker. No teď to je moje přezdívka, mě říkají jak chceš, že jo Maxi, že jako můžeme říkat prostě Bůh, král, jak mě oslovu ještě jako pan dokonalý, Bůh, všemocný, že jo. To si pamatuju, jak ti vybušili na hale. No, tak to jsou žebráci. A hlavně ať to pleská, že? Ať to klasicky pleská, zdravíme Alici maminu. Co? Tak chtěli jsme bizár, máme ho mít. Kubo, děkujeme, že jsi k nám přišel. Já vás vítám v dnešní epizodě Off Money Talk, jak jsme se tady představili. Max, Kuba, Jira byl tak hodný, že za náma přišel. A Maxi, máš nějakou první otázku na Jiru? Já mám první otázku. Možná víš, že je kauza mezi mnou a Vláďou Videosem. Jaký máš na to názor? Protože vím, že jsem šetl, že toto chování schvaluješ, že bych mu měl napálit a tak. No určitě dal bych ti finanční bonus, protože do rodiny to se nedělá, jakože aby tě takhle jako hrotil, to se nedělá. Hele, ale tak on si o to vyloženě říkal, viď? Ty jsi tam prostě seděl v klidu, byl si, že jo, pozvaný jako první jsi tam byl, užíval jsi prostě atmosféru, u koho to byl? U nějakého toho Opata. Žolíka, nebo jak se jmenuje? Žolik Opat, no. Jo, a kdo to je Žolík? Žolik je takový slovenský streamer. Jo, a on se ho tam zastával toho Vládi, viď? Že oni se pak nějak spolčili proti tobě, ty vole, že se nestydíte. Max vám tam udělal největší show, vy hovada. No ale každopádně, jako co si o tom myslím, Vládě by potřeboval už propleskat, viď? O tom ví něco tamhle kolegyně, Aneta, ta by mu propleskala. Jo, já bych mu propleskala Čurákovi. Hele, hlavně o tobě včera na streamu říkal, že prej si pícháš herák, když streamuješ na Kiku, tak co si o tom myslíš? Jako Maxi, pícháš si herák nebo nepícháš si herák? Vypadám na to, že bych si píchal herák, to bych vypadal, že bych měl popíchaný rusa. Já nevím. Spíš Viagru, viď? No, spíš Viagru. Chcípám. Anyway, Jiro, já bych se tak nějak jako chtěla dostat k tvým začátkům. Tak ty jsi vlastně z Tábora, že jo? Jsem se dozvěděla původem. Jo, bohužel no. Bohužel, proč bohužel? To je hezký město. Jako je, no, tak ty lidi tam jsou takový, jako jak to říci, no, takový trošku zaostalejší, no, ale jinak fajn. Jo. A vlastně ty jsi začínal moderovat nějak maturitní plesy nebo něco takového, viď? Historie, no, jako furt ještě občas moderuju i plesy, ty moderuju rád, jo, jasně. A tak mě to baví, tak víš co, přijedeš. Máš trošku statisícový honorář, ne, teďka? To ne, ale tak jako 10 tisíce, zhruba 40-50 tisíc za maturák, to si jako beru, ale jako je to prostě jak kdy, no, tak ty akce mě bavěj, hodně baví, mě už by uživil v podstatě jenom Instagram, ale tak to je taková jako práce, nepráce, no já rád pracuju hlavou, rád něco vymýšlím, teď můj hlavní projekt, kam se upínají veškerý moje energie je G a to doufám, že se rozjede co nejlépe, že to bude prostě pecka, že to bude bomba. Hele, spousta lidí z Oktagonu, z Kleše, ze všech organizací se nám hlásí, chtějí s náma spolupracovat. My jsme otevřený spolupráci s kýmkoliv, hlavně s Tiberiušem. Na tom se k tomu se dostaneme, protože ty jsi založil, nebo vy jste založili jako tým GMMA nebo G.
Co vás to jako Říkej tomu napadlo? prostě Gčka, jsme Gčkaři. Max, jsi jaký Gčkař? Já jsem taky Gčko. A proč jakoby Gčko? Jakože hlavní sponzor je Gradwin, tak proto jakoby G, nebo jakoby G, jako top G, jakože prostě jako... Jo, můžu to vlastně vysvětlit, tak moje kolegyně spolumajitelka a vlastně naše ředitelka, jednatelka, finanční ředitelka Martina Šoper, což je vlastně bývalá politička, dokonce měla se stát i primátorkou hlavního města Prahy před 11 lety, velmi úžasná žena, tak vlastně ta vede celé Gčko a ona vlastně vymyslela ten název G. Vlastně mým nápadem bylo, pojďme udělat streamovací službu, je to budoucnost, ty klasický televize, to jde prostě do háje, to už nikdo nesleduje, viď, že jo, prostě. Dnešní době ne. Prostě Max ten sleduje už vlastně jenom spíš jako erotické stránky, dejme tomu. Přesně tak. Streamovací služby, ty vole. Já sleduje trošku jiný služby, no to je to. Nejsou na G, ale na P, anebo na R, vole, Jiro, to nejsou. Tenhle ten typ obsahu necháme těm jiným stránkám, my budeme dělat trošku něco jiného, ale vlastně Martina Šoper vymyslela to, že se bude jmenovat G jako Gčko, protože to G je takový hrozně hezký, jako ohebný, krásný je to písmo, můžeš si ho dát prostě kamkoliv, každý si s tím vlastně spojí cokoliv, lidi si začali myslet, jo, to je jako po nás pojmenovaný, jako po Gčkách, jako gambleři, jo, jakože hodně hrajem, hodně psali Grand Twinu lidi, že to je jako po gamblerech, pak hodně lidí psalo, že to je jako Romové si mysleli, že to je po nich jako gypsy, že jo, gypsy, jak říkal Sládek, vymyslíte gypsy, cikány, pak hodně lidí si myslelo třeba i z homosexuální komunity, že to je jako gay, jako gays, že jo. Pak hodně lidí, co si třeba hrajou nebo jsou gangstry, tak ty si zase mysleli, že to je jako G, jako gangsters. Každý si tam najde svoje a já to písmeno mám prostě rád, jako a je to moje nejoblíbenější písmeno a jsem rád, že se to tak jmenuje, no. No a Jiro, já mám na tebe ještě otázku, když zase se vrátím k tvým začátkům. Jak ses dostal vlastně ke Clashi? Protože ty už si předtím moderoval, měl si za sebou, já jsem na tebe koukala, já si musím přiznat, že jsem si o tobě jako neuchylně, víš co, ale... Připravila jsi se jako na ten rozhovor jako profík, já to beru, to je dobře. Jakože fakt jako neuchylně, ale koukala jsem na tebe, ty jsi měl nějaký kolaby, Česká televize, hrál jsi v nějakých filmech, dokonce jsem si kvůli tobě pustila i Cool Girl, jakoby, ty píčo. Zdravíme Roba Cejnara. Jakože fakt jsem se koukala, co máš všechno za sebou. Hele, jak ses prostě dostal ke Clashi? Koho to napadlo? Jak se spotkal s Lesim? Jak vlastně vznikl celý ten projekt? Protože ten projekt je naprosto geniální, ale Gčko bude geniálnější, takže jako fakt Clash. Ale jak ses prostě k tomu dostal? No takhle, takže co se týče Clashe jako takovýho, tak já jsem byl jeden z těch prvních lidí, kterým vlastně Tomáš psal maila na popud asi teda Tiberiuše, že on dělal všechno vždycky na popud Tiberiuše a oni mě tehdy pozvali na schůzku jakožto možná influencer, já jsem měl tehdy 20 000 sledujících v roce 2021 a nějak v tom 2021 létě po tom Likehouseu jedničce jsme se vlastně začali s Tomášem s Tiberiušem bavit. Jo, to vlastně ty víš, jo, tak ty jsi nějak sledoval ten začátek od úvodního Clashe. Měli jsme nějaký schůzky, já jsem pak viděl, že kluci úplně nejsou zdatní v tom domlouvat si ty zápasy, že ty lidi jim nevěří, že je neznají, no tak jsem se za ty lidi zaručil, nebo jim jsem se zaručil těm influencerům za Tomáše a Tiberiuše, vlastně aniž bych je znal, ale prostě působili na mě dobře, věřil jsem jim a opravdu můžu jako potvrdit, že ta spolupráce první 3 roky byla super, jako kluci, co řekli, to dodrželi, žádný peníze mi jako nikdy nedlužili, to, co jsme si nastavili, tak to vždycky jako bylo a za mě dobrý, no, takže vlastně Tomáš mě oslovil a potom to, jak jsem se jako vyhrabal na tu svoji pozici, že jsem byl v podstatě nějakou dobu i trošku pro ten Clash nepostradatelný, tak to bylo hlavně díky tomu, že jsem jim prostě ukázal, že ty lidi umím dovízt, že je umím domluvit a zatímco oni to prostě nezvládli, no, oni měli svoji produkci z Polska, která jim všechno udělala na klíč a měli prostě nějaký jako know-how nápad, který prostě vykradli z Famous z Polska, ale to nestačilo, potřebovalo si mít zajímavý lidi a právě lidi jako Max Green jim tu show udělali, ty jim to jméno vybudovali, Max Green, Matouš Kaluba, i ta Pleška Aleš Bejr, jo, i když ho prostě nemám rád a až ho potkám, tak ho na jedničku napálím toho buzeranta, tak musím uznat, že prostě Aleš Bejr uměl udělat show a to je jedině dobře, že jo, Maxi? Já jsem za to strašně moc rád, že jsem mohl být součástí vlastně i Clashe, protože už jsme tam byli spolu 4 roky. No, my jsme tam byli spolu 3 roky. Jsi přišel až vlastně na trojice, když už to rok jako běželo, no. My se vlastně známe už 6 let, ještě před Clashem. My se známe ještě z dob TV Twix z roku 2018, ne? Jak Denny vytahoval ty magnety, že jo, z Vltavy. Jo. Jo, tam byl Doubek, že jo, jak je ta hláška s Doubkem? Jebej ty doupky. Jebej ty doupky. Fakt to vůbec neznám. To neznáš? No, neznám Vůbec. vůbec. Doubek?
Ty ne... Vím, kdo je Doubek, ale... No tak a kdo to je? Skleše. Co zkoušeli, jo? Neznám, takhle, dobrý. Já jsem to říkala, že celý tenhle podcast bude o tom, že mě tady se bude dobírat Jakub Jíra, ale tak se Jakub... Ne, nedobíráme, tak a Doubek je takovej prostě, Maxi, nebudeme radši prozrazovat, určitý lidi ví, že jo? Určitě. Zdravíme, podělávače. Kurva, ty pičo, to bude viral. Anyway, já jsem se, Kubo, chtěla zeptat vlastně, jak v takové organizaci se, já nechci o tobě, Maxi, říkat, jako, že jsi prostě bizární, ale jako jsi prostě král bizáru, jo, na českém internetu. Jak jste vlastně přišli k Maxovi a Standovi Lukešovi? Kde jste to viděli prostě, jakoby, a jak vás napadlo je do toho kleše jako pozvat? Ty myslíš tenhle ten typ lidí, jakože jo? OK. Tak co se týče jakoby tady těch bizarnějších zápasů, od toho jsme tam byli my s Tiberiušem, že Tiberiuš je takový prostě v tomhletom úchyláček. Já teda taky se přiznám, oba dva, nás prostě baví ten bizar, nás to prostě oba dva jako bavilo, Tiberiuše i mě, takže jako my jsme vždycky Tomášovi řekli, jo, zajet si tamhle na dovolenou s Denisou a nech nás pracovat a domluvali jsme si ty zápasy jako bizarní vždycky, když na to byl čas, protože Tomáš úplně tomu neholdoval, Tomáš to bere hrozně jakoby seriózně a takhle, což samozřejmě má tu svoji auru, to určitá skupina lidí to má rádo, ale myslím si, že on se úplně pro ten biznis takzvaně nenarodil, úplně ho to asi úplně proto není v tom tak kovanej, ale já si myslím, že ten bizár prostě ten Clash postavil. Ať už si každý říká, co chce, kdo chce, co chce, ten bizár to prostě postavilo a právě lidi jako je Matouš, Max Green, Standa Lukeš, to jsou ti, co to prostě z toho udělali to, co to je, že to ty lidi znají, že z toho je ten fenomén. Standu Lukeše já znám od dob ještě, když jsme dělali Lighthouse 1. No a to taky, to vím, že on poslal myslivcový, že jo, to v hostce, že jo. Takže vlastně od té doby Standu Lukeše známe, Standa Lukeš je fenomén, vlastně je to jediný člověk, který spolu vlastní dvě organizace, GMMA a Clash MMA, že jo? To je pravda, no, jakože já si myslím, že jak bude první tiskovka nebo bude první gala večer, Standa bude psát statusy na Instagramu, vydávat TikToky, že vlastně udělá se přes AI s tebou a s Martinem Kocourkem a tak já vlastním Clash, ale teď vlastním i GMMA mrtky. Já jsem si dělal ještě v prvním díle podcastu srandu, že budu novým majitelem GMMA. Ne, to je Standa. To je Standa, to není ani Jirka, to není ani Martin, to je prostě Standa, sorry, to už je prostě daný osudem, to už prostě jako, to už prostě nezměníš, kámo, ale já ti říkám, for sure to tak bude, jakože... Takže tak, no. Hele, je to tak, prostě, ale mně by se třeba líbil zápas ty versus Standa Lukeš, to by se mě... Ale to by se líbilo každému. Já jsem se na to ptala lidí a všech, co jsem se s nimi bavila, ty versus Standa Lukeš. Hele, já jsem se Standou měla sparring, jo. To už znělo, já jsem se Standou měla spát? Nejebala jsem se Standou Lukešem a v životě bych nejebala se Standou Lukešem. Lukešem. To nějak vypadalo, že spolu budete chodit, nebo jak to jako... To bylo takový trošku, hele, to bylo takový, že já jsem s ním chtěla natáčet nějaký funny reelska, ale k tomu se prostě dostaneme, k tomu jeho PDFku a tady k tomu jakoby všemu. Ale každopádně, abych se vrátila k tomu zápasu Max vs Standa Lukeš, Jíro, to by ani prostě jakoby nešlo. Max je maličkej, víš co, takovej prostě taková kulička, jakoby, že kam ho poklidíš, tam ho dáš, víš co. A Standa je prostě obrovský 130-kilový dement. No tak jako teď si představ, tam by mu napálili jedničku a Max Green by byl jako... Já si myslím, že Max by se mohl pokusit o ten single leg a kdyby se hodně jako cvičil, nabral by si jakoby sílu, tak bys mu vzal tu jednu nohu, on by třeba spadnul a ten single leg by byl rozhodující a pak už bys ho třeba jako nějakým hezkým ty vole chvatem už... Škršení nebo něco takového. A proč by ne, viď, jako... Já si myslím, že by to mohlo být dobrý, Maxi. A už vidím ten název. GMMA versus Clash. Ale jako hele, ono to prostě, oni se tyhle ty dvě organizace budou stejně porovnávat, i když prostě jakoby si myslím, že třeba Kuba s Martinem to mají na takový friendly bázi, víc, že jste to nezaložili proto, abyste nějak soupeřili s Clashem, ale že stejně lidi to prostě stejně porovnávat budou, takže... Je to tak vlastně, já jsem rád, že to říkáš, protože hele, kdybychom s nima chtěli soupeřit, budeme se snažit psát jejich lidem všem, psal bych tady Hance Gelnárový, psal bych, já nevím, Datlovi, psal bych tomuhle ne. Nás tyhle ty lidi upřímně řečeno nezajímají, my jsme si z Clashe vzali to nejzajímavější, což je Max Green, Matouš Kaluba, Aleš Bejer, ten teda bohužel měl infarkt a asi už zápasit nikdy nebude, což nás mrzí, třeba se to změní příští rok, uvidíme, ale hele, my děláme úplně jiný styl zápasu, Kajínek Pokoš, teď jsme vlastně vyhlásili výzvu, jestli najdeme Pokoše a jestli ten zápas bude, to chce vidět každý, generace od 30 vejš, každý ví,
o tom sporu Kajínek Pokoš, těm mladším to převyprávíme a já si myslím, že ten zápas bude mít větší hype, než měl Attila a Carlos Vémola. Jako. Jakoby já jsem úplně zarytej fanoušek, já nevím, jestli jakoby fanoušek, ale já prostě miluju Kajinka, já jsem četla všechny knížky, viděla všechny dokumenty a když jsem právě na Gečku, na Instagramu viděla, že prostě jakoby zápas Kajinek vs Pokoš, tak já jsem dostala husinu doma. To by byla jeba, jako. A už jeba je to, že se tam vůbec jako dostali Jirku Kajinka, jakože víš jak, prostě kdo má jakoby v bojové organizaci, ty vole, kdo může říct, že má Jirku Kajinka, prostě ať chcete nebo ne, je to prostě česká legenda Jirka Kajinek. A nebo Muradova, vy tam máte tolik prostě popíčimen, jako s prominutím mají, který Clash nikdy neměl. Co má Clash? Nějakou PlayStation Princess, ty vole, what the fuck, nebo já nevím, nějaký vole Sojerose a Masaryky, what the fuck, jako prostě to jsou dva kokoti, který dělají píčoviny na internetu, vy tam opravdu... Oni s tebou chtěli nějak jako spát, ne? Sojeros Masaryk. Ne, nechtěli, prostě to se zase dozvěděli, jak, že se mnou chtěli jebat. No to jsem nějak viděl, že oni se snažili vlastně tebe tehdy u té náplavky přebrat Maxu Greenovi, že Max Green tam s tebou tehdy byl. Co to je To za ještě kauzu? Max Green nebyl zadaný, ne, v té době, že jo, to bylo nějak... Maxi, vyjádři se k tomu, Ale to jsem nebyl zadaný. Ty o tom myslíš, jako, vyjádři se k tomu. Ale jako upřímně, to bylo, myslíš to video, jak jsem mu dal tu facku? No. To bylo stage, Jirko, to bylo To nahra. bylo, já nejsem Jirka. Kubo. Jsi mě pleteš s generálním ředitelem Grand Twin Casina asi. Zdravíme Jirku Bundu, ale já nejsem Jirka. Kubo, promiň, moc se omlouvám. To bylo stage, to bylo nahraný, hele, to bylo tak, že já jsem šla se Sojarosem a Masarykem jakoby ven, že natočíme nějaký reelska a oni chtěli profit ze mě, já jsem chtěla... To bylo nahraný ta facka. Jasně, že jo. A my, že ale, co... ale lidi to ví, nebo neví? No, já nevím, asi si to teď dozví, hele. Ale to bylo na... To bylo jako domluvený, jo? Jo, to bylo domluvený. Řekni, jak to bylo, že jsem ti volala. Jo, přišla ona za mi náma. volala, já jsem byl doma, akorát jsem pil pivko, dal jsem si pivko a i hned mi volala. A ne, Maxi, okamžitě přijet ten a tady a sem a přijel jsem a už jsme šli Já jsem si to natáčet. myslel, že jsi byl takovej, že jsi to až moc jako prožil, jak jsem si říkal, ten Max se znám, to bude podle mě stage, ale jak oni pak do tebe začali furt jebat, že jsi jako byl rádoby pochcaný, to bylo taky stage, to bylo na schvál? Jasně, že prostě tam byl blbejstí. My jsme seděli, po tom, co jsme to nahráli, tak jsme si Jako, šli... že to bylo předem domluvený, že Max bude mít nějakou skvrnu, aby to vypadalo... Nebyl to byl stín, reálně stín na Takže až to kalhotech. vyplnul potom, jako že Jo, až... jo, on to Sojeros stříhal. Já. Pak jsme seděli v nějaký hospodě, dali jsme si všichni pivko, říkali jsme si, jo, ty pičo, udělali jsme virál, víš co, a udělali, jako teoreticky. A jako kolik to má sledovanost? Hele, já nevím, já si myslím, že než se mnou kluci přestalo bavit, tak to mělo necelých 500 tisíc, tyjo, 500 A tisíc proč jste se přestali bavit teda, nebo jako proč Co jste... je a Masarykem, hele, Jako kvůli Clashi jste teď vyhrocený? ne, oni mě poprosili o to, abych přestala hrotit Clash, protože já nevím, jestli jsi viděl ty videa se Standou Lukášem, jak jsem o tam šikal. Masaryk za mnou chodili, jeden čas chtěli se dostat do Gčka, takhle, já mu nechci říkat Masaryk. Masaryk, on je to Ondra, já ho znám hodně dlouho, měl jsem ho hodně rád, byl to dlouho jakoby můj kamarád, kdy vlastně já už ho znám od února 2018, když mě poprvé stříhal ještě tehdy v barbershopu na Andělu. Ondro, ty víš, o čem mluvím, jak tam byl Jiřího si pamatujem s copánkem, takovej mladší Tiberiuš a to ví on jenom, ale každopádně jako Ondra je hodnej kluk, no, já jenom moc nechápu, proč tak moc jako kluci lížou prdel tomu Tiberiušovi, no. No tak protože jakoby, já je nechci nějak zkazovat, oni jsou to jakoby hodný kluci, jak říkám, my jsme se domluvili na nějaký spolupráci, protože kluci na tom nebyli zrovna finančně dobře. A já říkám, hele, tak jako já jsem OnlyFans šlajska, tak když mi budete točit nějaký reelska nebo prostě něco takového, budete se mnou dělat nějaký virály, samozřejmě potom se prostě domluvíme jakoby na nějakým profitu, prostě vám měsíčně budu něco jakoby platit za toto. A pohádali jsme se vyloženě jakoby kvůli penězům, protože kluci z toho byli jakoby ve stresu a tak nějak na čem jsme se domluvili, tak oni to úplně otočili. No a abych se vrátila jako zpátky k Maxovi, tak to bylo nahraný, kluci teda všude říkají, že je to real, aby z toho vytěžili co nejvíc, víš jak to je? A to, že se Max pochcal, to nebyla pravda, on se tam prostě chudáček jenom nějak blbě otočil, tam byl zrovna stín a Sajeros to vyskrýnoval a pak z toho udělal další reelsko a lidi se ti, to máš vlastně ty legendární tepláky, vy teďka Já si bez tak myslím, že Maxovi oni závidějí ten počet sexuálních partnerek, že jo, že ty těch směl... Že jo, Maxi, máš toho víc na účtě, než v tomhletom ohledu, než Sojero s Masarykem asi. To je jasný, já se přes to holek
Ano. A ty jsi mi jednou i říkal, že vlastně v anime baru jsi to tam s někým rozdával jednou, že jo? Jo. A že vlastně Sojero s Masarykem byli za dveřma a koukali jakoby tou dírkou a u toho si prostě jako onanovali, že jo? Přesně tak. Že jo? Je to tak, jako je a ty to jsi tam na tak. ně řval, hoši, jděte ven, jděte si dát cígu, nechte mě tady bejt, já to potřebuji dodělat, že jo? Přesně tak. A to ještě bylo v Piš klubu, tam jsem ještě frajerku. V Pitch klubu? Jo, tom Piš klubu. Jo, Beach klub, jo, Pitch klub, jo. Ne, Já už beach vím, nebo já už pitch? vím. Piš. To bylo to, jak jsme tam byli tehdy před tím rokem, že jo? Jo. Jo. Zdravíme Mikyho Brunera, majitele. No, takže jako Sojero z Masaryk to tak nějak jako nastageovali a pak si na Maxovi ještě jako vytěžili to, že se prostě pochcel, ale jako já můžu fakt dotvrdit to, že se Max Green nepochcel na tom Reelsku, no. A hele, co je pravda na tom, že Gečko, když už jsme u toho, tak prej Gečko údajně píše zápasníkům Clashe, aby se přidali do Gčka. Teď jsem ti řekl, že vůbec to neděláme, že kdyby jsme šli touhle cestou, tak právě to je to, co jsi říkala, že se ti líbí, že to děláme tak jako friendly, že nechceme jako s nima soupeřit, protože kdyby jsme s nima chtěli soupeřit, tak jim bereme lidi a to jako my zatím jako nikdy jsme neudělali. Jako my jsme si vzali Maxe, Matouše a Bejra a všichni už neměli dávno platnou smlouvu. To je jak Já jsem právě viděl, Mahmuradov v Octagonu taky neměl platnou smlouvu. Taky neměl platnou smlouvu, takže jsme prostě mu dali nabídku a on řekl hned do toho jdu a je mi jedno, co na to Octagon a je u nás, no je to Top G, bude tam i Carlos Vémola příští rok, možná ještě tenhle rok, uvidíme, nemůžu nic prozrazovat, ale stay tuned a bude tam Jirka Kajínek, bude tam Miroslav Sládek. skočte mi pro limonádu. Skočte mi pro limonádu. A ještě tam bude, no Attila Vek, no, příští rok. Já jsem právě dneska nebo včera četl jeden článek a jedná se o Carlose Bendu. Bendu, jo. Že Benda dostal prý údajně od GMMA nějakou solidní nabídku nebo tohleto. Jo. Carlos Benda mě zajímal v rámci jednoho zápasu na příští rok, kdy jsme mu teda nabídli Carlose Vémolu, že jsme jako jediná organizace, která tenhle zápas mu dokáže domluvit. Potom, co prohrál s Babou Jagou, tak už mě ten zápas tolik nezajímá, ale uvidíme, třeba teď v tom Ústí zase má prej mít zápas 1v5, samozřejmě po našem vzoru, protože Tiberius slyšel, že my chceme dát Carlosovi nebo Machovi 1v5, což teda úplně není pravda, ale vím proč to dělá. Ale třeba když ten zápas hezky zvládne, bude to vypadat dobře, bude mít zase hype, tak se o tom můžeme bavit. Nicméně Carlosovi Bendovi jsme hlavně dali nabídku, nebo já jsem mu volal, hele, a nechci si zkusit moderování, že bys to se mnou moderoval, a on byl úplně jako, že hele, to zní zajímavě. Pak jsme řešili ještě předtím i moderování v rámci celé té jako platformy G, načež teda hned přispěchal Tiberius a klasicky, jak má ve zvyku, mu nabít to stejný jakoby v Clashi, což chápu, Carlos jde na jistotu, prostě ten Clash dělá celou dobu, dlouhodobě ho platí velmi dobře, ale já taky jsem, hele, mohl jít na jistotu. Já mám rád risk. Já třeba, když jsme se rozhádali s Leslím a s Tiberiusem minulý rok, tak vlastně Tomáš řekl, že už se mnou nemůže dál moderovat, Tiberius řekl, ať tam dál zůstanu, ať tam dál tahám lidi. A taky jsem mohl jít na jistotu říct si, dobrý, mám tady nějaký prachy, dělám z toho dobrý peníze, prostě mohl jsem tam zůstat a jít na jistotu. Řekl jsem jim fuck off, ne, tohle je podráz, my tu spolu něco plánujeme dlouho, měla tu být ta streamovací služba společná a na to já teda tím pádem seru a půjdu si to udělat celý sám i organizaci. A co můžeme čekat jako vlastně od Gčka, protože jsi říkal, že nebudou to jenom gala večery, že jednou za čas budou gala večery, ale jo, co můžeme čekat? Z začátku to budeme na tom stavět, bude to vlajková loď, protože prostě máme fakt daleko zajímavější lidi a zápasy, než mají ostatní organizace, si troufnu říct tady. Chceme spolupracovat třeba s Fight Night Challenge, tomu se určitě nebráníme, měli jsme už pár jako hovorů, teď jsme si třeba i řešili mezi sebou jednoho zápasníka, kde byl podepsaný ve Fight Nightu, ale chtěl k nám, takže třeba s panem Mečarem, což je majitel Fight Night Challenge, což je vlastně největší boxerská československá organizace momentálně, tak s nima chceme spolupracovat, tam vidím spoustu zajímavých průsečíků, spoustu zajímavých zápasníků, oni dělají 2 turnaje do roka, což my teď budeme dělat 1, příští rok 3 nebo 4, uvidíme, tam si myslím, že ta spolupráce určitě na snadě je. Nebráníme se ani spolupráci s dalšíma organizacemi, no, tak jako uvidíme, co bude a myslím si, že se mají lidi na co těšit. No to 100%, no. Já jsem celkově jakoby zvědavá na to, no, na ten první gala večer. A Kubo, můžeš mi prozradit, jak probíhá taková příprava na takovej gala večer a kolik, jako nemusíš říkat přesnou částku, ale v rámci
milionů, kolik to tak jako stojí, no. A kde to bude? Už je to vlastně, já vím, že tiskovka bude v Duplexu 31.8. ve 4 hodiny odpoledne to začíná, ne? Ve 4 tam budeme pouštět lidi, vás, že jo, a v 5 bude živej přenos. Gala večer bude, už to můžu říct, v Nové Spirále. Je to taková menší hala pro 1000 lidí, my chceme, aby ten zážitek, ty lidi, co tam přijdou, měli hodně exkluzivní. Je to taková jako moderní hala, kde se hodně konají divadla s otáčivou plochou, s otáčivým jevištěm. A samozřejmě to hlediště vypadá, jak kdybyste byli někde v Koloseu ve Starém Římě, je to hrozně krásný, bude to hezky osvětlený, budeme mít vlastně velkou evropskou nebo celosvětovou produkci, která dělá světový gala večery. No a to je ten první turnaj, no, takže tam bude první turnaj, můžu to asi říct, protože už to stejně uniklo, už se o tom psalo, my to ještě oficiálně potvrdíme na té tiskové konferenci teďkon, ale tohle teda tady bude ten první turnaj, no. No a k těm penězům můžeš nějak prozradit, aspoň nějak jako trošičku, kolik stojí prostě takovej velký gala večer, prostě první gala večer, trh, prostě uvedení GMMA na trh, kolik to prostě tak stojí, jakoby, nechci říkat 100 000, já vím, že všichni víme, že jsou to miliony, kolik, můžeš naznačit aspoň trošičku? Hele, jasně, je to v řádech desítek milionů, nicméně nebudu říkat asi konkrétní částku, řekl jsem to v rámci Clashe, když se budeme bavit od začátku proma, když vlastně začíná úvodní tiskovka, běží ti 7-8 týdnů to promo a vyvrcholí to tím gala večerem, tak aby spoplatil všechny ty lidi, co na tom dělají, zápasníky, pronájem haly, catering, prostě všechno okolo, tak to je u toho Clashe třeba 20 míčů, no. Takže to je Clash. A předpokládám, že Gčko bude trošičku na Dražší. určitě větší úrovni než Clash, protože prostě co si budem, jsou tam prostě jména takový, jaký jsou a takže tak, no, takže v rámci desítek milionů, no, já si myslím, že se máme na co těšit a jak to máte vlastně s Duplexem? Nevadí Clashi, že vlastně budete mít tiskovku tam, kde mají jakoby, tam, kde to vlastně jako má Clash, jakoby, víš co, jako v Duplexu? Hele, to ti můžu rád vlastně říct, jak to celý vzniklo. Vlastně původně ten Duplex jsem Clashi taky zařídil, já mimo teda ty lidi. Protože když vlastně Clash to rozjížděl, měli původně mít tiskovky v Epiku. Okay. V listopadu 2021. Tehdy vlastně se to celé odložilo tou situací kolem korony. Myslím, že tehdy ještě byly nějaké jako nařízení, byla zrovna zima, byla zase nějaká další vlna covidu. Já tehdy jsem šel dokonce, myslím, že i na to nějaký to očkování, takže to fakt ještě jako docela jelo. Z toho důvodu vlastně i ten první turnaj byl bez diváků, bylo to jenom čistě na pay-per-view. Nicméně z toho důvodu, že vlastně byly tyhle ty opatření, tak Epic zavřeli a řekli, že tam ani tu tiskovku mít vlastně my nemůžeme. Takže volal mi Tomáš, říkal, hele, nemáš nějaký kontakty, kluby, něco hezkýho, seženeme něco lepšího. Říkám, hele jo, tak já teďko nedávno, nebo 2 měsíce zpátky jsem byl chlastat s Natálkou v Duplexu, tak mám tady kontakt na manažera Duplexu, co mi tam dával zadarmo drinky, tak jsem mu dal kontakt na manažera, ten ho přepojil na toho hlavního a najednou byl Clash vlastně. Jsme byli v Duplexu, tehdy ten Duplex ještě vypadal trošku jinak, ty patra tam byly úplně, teď se to změnilo, já nevím, jestli jsi tam někdy teďkon byl, teď vlastně, když vyjedeš do toho hlavního patra 27. tam máš vlastně schody dolů, tam máš hezky. Tam jsem byl. Byl jsi tam Kalit? Byl jsem tam. Ale nejebal jsi tam. Ne Kalit, ale byl jsem tam, protože tenkrát jsem měl být v rohu u Erika Máši, jenže od té doby, co jsem podepsal potom s váma to GMMA, takže jsem nechtěl poslouchat keci Tiberiuse a Lesiho, protože mi zase se by snažil jako srát mi na hlavu, tak jsem se na to jakože vyjebal, na ten Clash Ostravu, ale jinak jako vím, kde to je. Hele, víš, jak to je, no, tak prostě já si myslím, že největší zápas, co může udělat G versus Clash, by bylo ty versus Tiberius prostě. No, nebo ty versus Standa Lukáš, ty vole. Prostě majitel, promotér, ty vole, organizátor, všechno možný, ty vole, ředitel Zeměkoule vs Max Green, ty vole. Když jsme u Vládi Karlece, tak já si myslím, že Vláďa Karlec jako moderátor Clashe to je strašný downgrade, jakože, víš co, protože já jsem sledovala Clash, já se musím přiznat, že já jsem ho sledovala teda, když tam pro mě byl někdo jako zajímavý, nějaká prostě třeba Lady D vs Lauberová, prostě to hovno na tiskovce Iro, já jsem se na to koukala asi předevčírem, já když jsem viděla ty tvoje výrazy, ty vole, to muselo být strašný. Zpátky, no to už jsou legendární vlastně momenty, ani mi to nepřipadá. No, hele, jako ten Vláďa, jako já jsem rád, že tam je, čím díl tam bude, tak tím pro nás jako pro Gčko samozřejmě jasně, dobře. Protože je to jakoby
jakoby downgrade, jakoby prostě Vláďa Karlec, který prostě, on umí streamovat, ale neumí mluvit prostě na kameře, to je, nebo prostě na takovým velkým gala večeru. Já jakoby chápu, že Kubo, ty se tím prostě živíš x let a pak tam dají takovýho prostě kretena, jako je Vláďa Karlec vedle Lesiho. Kolikrát jsem i jakoby viděla na tom gala večeru, jak Lesi jenom kouká, jako ty pičo, myslíš to vážně, jako co tady ze sebe vypouštíš a tak. Prostě Vláďa, ten tam je jak Alenka v říši divu, jako prostě sorry, ale Clash bez tebe už není Clash. A říká to strašně moc lidí, víš co. Takže tak, no, takže Vláďa Karlec, to je prostě strašný downgrade pro Clash a ten Clash půjde do prdele stejně, jako by prostě GMMA. To je Seš moc hodná, toho si vážíme. Hele, my jim samozřejmě nepřejeme nic zlýho, ani tomu Vláďovi nepřeju nic zlýho. On vlastně jakoby nemůže za to, že tam nejsem. Já ho samozřejmě taky nemám rád jako člověka, ale to nemá nic společného s tím, že by mě nějak jako nahradil. My jsme spolu měli už spory ještě předtím, než vlastně tohleto se stalo s tím Clashem. Spíš co jako je vtipný a zajímavý, že vlastně tady přesně vidí, že ten Tomáš je takovej hodně, že si nechává jako srát nad hlavu od hodně lidí. Ten Vláďa dlouhodobě nadával na Clash, jsou ty záběry dohledatelný, kde nadává i Lesimu, jako docela dost ošklivě, možná i rasisticky, pak vlastně jsou tam i nějaký jako nadávky přímo na ten Clash a vlastně najednou se tam objeví na mém místě a vlastně Lesi vedle něho stojí, plácá si s ním po ramenu a já si říkám, ty vole, já tomu vůbec nerozumím, tak jestli to je z důvodu těch společných zájmů, že spolu hodně často jako foukají, nebo proč jakoby tam jako dochází k těmhletěm jako věcem, nevím, no, jako já to moc nechápu, no, tak asi rádi foukají, no. Jako mně to přijde takový, jako že za tu poslední dobu co Vládě vlastně na sociálních sítích, já ho znám jako youtubera ještě v době z roku 2018, kdy byl na youtuberingu, byl v pohodě a teďka... Ale už tehdy bys mu napálil. I tehdy bych mu napálil, ale zase... A co se říká toho, jak přešel do Kleše, tak prostě nosánek nahoru a myslíš si, že tamhle je Bůh ví co, jo, je úplný hovno, jo. Vláďa Karlec je mrtka, tyjo, nikdo se nemůže prostě, já teď ti nechci Kubo jako nějakou mývat prdel, víš co, ale nikdo se... Ale jo, jen mi to dopře, já to mám rád. Já ti tu prdel umiju, prostě nikdo se nemůže prostě jakoby vyrovnat tomu Kubovi v tom Kleši, jako prostě sorry, to moderátorství v tom Kleši, ještě jak... Ta mrtka Samir, on je z Plzně, ne? Nebo odkud, jo? Plzně, no. No, to ještě ta mrtka Samir, viděl jsi ten Clash, ne? Teď konce, jak tam naskočil na tu šulganku, ty vole. Co si vlastně, Kubo, myslíš o šulgance? Jaký na ní máš názor? Mají ty miliony nebo nemají? Já jsem to nějak tak okrajově sledoval, Šulganová dost stála o to, že by nám měla hrát vlastně i v tom traileru dokonce, to je taková zajímavá věc, co moc lidí neví. Ona měla být v traileru, no, měla i s přítelem, ale nakonec jsme jako vyhodnotili, že asi spíš ne, že spíš to uděláme bez ní. Jakoby i s Tomášem měli hrát jako ve vašem traileru na Gčko. Ty pičo, no tak No. oni tam milionáři s igelitkama. Hele, dejte mi 30 sekund, jo? Tak přátelé, teďkon tady přišel další host, který teda bude v jedné organizaci, nemůžeme jmenovat jakou, protože to není Gčko. Ale v Gčku se třeba jednou představí a je to Švejk. Tak pojď, Lásko. Tak pojď si sednout. Na Maxe nebo na Anetu? Nemůžu ti to odmítnout pak. Cože nemůžeš, jako nic. nemám na tebe sahat. Ne, nesahej. Nechceš se mi vysákat do ucha dneska. Tu máš Maxa. Maxovi se chceš vysákat do ucha. Ne, Max se ti vysaká. A to už dneska bylo, já jsem to chtěla trošku zaměnit. Kuba nechtěl, Max nemůže už A počkej, malo. a dneska to teda, aby jsme to jenom uvedli, já jsem tady byl pozvaný jako host od Maxe a od Anety a vlastně další host po mně má být Švejk, který přišel teďkon. Já jsem ani nevěděl, kam jdu, ty vole. Takže my vlastně ze 2 podcastů dneska uděláme jeden dlouhej, no asi teda. Přesně. Tak jo, hele, Maxi, ty držíš mikrofon, ty jsi taková mikrofon držka dneska, hele. Takže, Švejku, jak se máme? Na píču, bolí mě všechno. Jak to, že tě všechno bolí? Ty jsi trénoval na Clash teďka, já jsem viděla, že no, teďka máš první sparingy, tréninky. No po měsíci Ty trénink, pičo. ty vole. Ale na piču vypadaly ty tréninky, kdyby jsi byl pod Gčkem, tak by to bylo lepší. Hej. Jasně, za Babiše by bylo líp, samozřejmě. Anyway, aby jsme se vrátili ke Clashi a tak, hele, co si myslíš o nový organizaci GMMA? No je tam zajímavý to, že platí hodně peněz. A chtěl bych tam vyzkoušet to s panem Tomio Okamurkou, Okurkou. Co všechno? To je všechno? Takže by si zdal v Gčku zápas jenom kdyby Až tam byl po Clashi bych si to
možná vyzkoušel s Tomio Okamurou. A myslíš, že Tomio Okamura by do toho šel? Já si myslím províral. Proviral. A za dobré peníze bych tam šel. Ty nebo Tomio Oba. Okamura? Oba, OK. Protože Kuba se zná tady s Tomiem, tak by ti Já jsem viděl Tak vlastně. by ti třeba mohl Tak si- tak si- domluvit, tak víš, si nějakou říkám, jako no. pinkačku, tyjo. Ale Nějakou... jako virální zápas by to 100% byl, ale myslím si, že ono to je nějaký jako i zakotvený v zákonu, že pokud jsi jakoby představitel státu, což on je, protože je to předseda té celé poslanecké sněmovny, třetí nejvyšší ústavní činitel, tak to úplně jakoby do zápasu jít teď momentálně určitě podle nějakých těch jako zákonů nelze, stejně tak třeba i Andrej Babiš. Ale hele, Tomio je velmi aktivní sportovec, neustále se udržuje ve formě, je to člověk, který miluje box, mládí boxoval, takže jako uvidí se, ale je to samozřejmě, já ho mám rád, Tomia, je to můj kamarád, známe se přes 15 let, nevím, jaký spolu máte vy zkušenosti, ale já mám Tomia rád. Já nevím, co vy vlastně s Tomiem máte jakoby za beef, jako o co jde? Ty ho vlastně jenom jako prankuješ na internetu, nebo Tomie už se ti nějak jako ozval, nebo... No zatím tím jenom prankuju, ale když se mi ozve a uvidí video, že říkám, že je prostitutka, tak tě nechá tak se- vyhostit, more, vole. To se ti neozve, to tě nechá deportovat, vole, rovnou. dáme si zápas o deportaci, buď já na Ukrajinu a on do Japonska. To jsem se chtěl, když vám do toho, jenom jsem se chtěl zeptat, a do Kleše jsi se dostal jak vůbec, nebo... Počkej, já si musím vzpomenout. Napsal mi to jeden zápasník, jestli nechci do zápasu, že tam má nějaké kontakty. Jaký je zápasník? Kdo to byl? Počkej, Alej, Počkej, kdo to byl, to- jaký zápasník? Vzpomínej. takový velký Velký, no. Pokémon. Standa Můžu- Lukáš. Ne, To máš Polák? Jo. No tak on mi... No, oni měl nějaký viral s tím Pokémonem. Jo, to máš Polák nebo Lukáš? To máš Polák. No to je stejný vlastně, že jo? Lupeto, ksupeto. No ne, hele, jako, víš jak to je, no, ten Clash jako taky neplatí určitě špatně, jakože určitě taky dali nějakou dobrou nabídku, jenom uvidíš, no, tak jako... Ty máš východ na toho Okamuru, že jo? Že co mám? Že máš jako kontakty s Okamurou a Clash asi těžko ho domluví. Jako Kubo Švejka vyloženě zajímají politici, víš co, to je jako jeho fetiš, Ale politici. u nás třeba, jestli tě zajímají politici, tak u nás bude zápasit třeba Miroslav Sládek. Já těch neznám, znám Okamuru a Turka. Turka? No. Filip Turek možná u nás bude taky, pokud skončí jako poslanec, třeba někdy v blízké době, těžko říct, tak taky to chceme určitě dotáhnout u nás, ten zápas. Možný je všechno, no. Filip Turek versus řidič sanitky. Mercedes. Takže Gečko přibírá posranci z parlamentu. Ale ne, tak jakože zase na druhou stranu prostě Gčko má daleko zajímavější zápasy než nějaký posraný Clash, že jakože... Ale bude tam Švejk, prosím tě, jo? Ale bude tam Švejk, jo, tak prosím vás všichni streamujte Clash, no, bude tam Švejk. 24.10. To jsem ti musela i říct, vole, kdy máš tiskovku, protože jsem si to nepamatoval do píči. Švejk, VC, Marek, VC. VC, Marek, Počkatel. Vy Švejku ještě nemáte tiskovku, ne? Vy nevíte ještě, kdy máte tiskovku, ne? 24.10. No to je gala večer. To je gala večer. Jo, 24.8. promiň. 8. Jo, máte tiskovku o týden 8. dřív, než má Gčko. Mě řekli o týden později. Asi. To těžko, protože pak má Gčko tiskovku. Jako, Tak já to by nevím, si- mě se mu mají ozvat. To by si přišel do špatné organizace. No hlavně ať ale- nedostanu deportace do té doby, ty vole. No, takže tak nějak. Hele, abych se vrátila zpátky ke Clashi. Jiro, já mám na tebe otázku. Já jsem prostě nedávno na Instagramu dělala takový virálek se Standou Lukešem. Poprosím tě názor na Standu Lukeše a ty asi víš, co se o něm říká, takový to jeho PDF-kování, nemůžu to tady říkat na plnou hubu. Můžu predat- kontakt? Na Standu Lukeše, drž hubu. A co si o tom všem myslíš a proč, když teda Clash a speciálně Tiberius a Tomáš Lesy ví o tom, jaký Standa je hajzl, co dělá, jaký je to predátor, proč tam toho kluka pořád mají? Je to opravdu jenom kvůli penězům? Nebolí ti ruka? Hele, ty Vago, co si o tom myslíš, Maxi, ty, jako o tady těch věcech, jako, já moc asi jakoby neznám ty podrobnosti o Standovi Lukešovi. Standa se vždycky ke mně jako choval slušně, ale chápu, že tohle pokud dělal, tak je samozřejmě velmi odporné.
za hranou a Já tě přeruším. Ono fotit si 10letý holčičky, chodit na jejich tréninky, fotit si jich na tréninkách, lákat 13letý, 14letý, 15letý děcka na Instagramu na to, že já jsem někdo, já jsem influencer, když budeš se mnou natáčet reelska, budeš někdo, otevřu ti brány do světa showbiznisu, do světa kleše a pak se těch děcek zeptá, jestli jsou bisexuálové. 15letýho děcka se zeptáš, jestli je bisexuál. mě buď v klidu, mě je 28 a mě se na to ptal taky. No, to je... I Tomáše Lesio. On je ale prostě je jiný, to asi vidíme, je prostě jiný a tohleto, co ty popisuješ, je samozřejmě velmi špatně, dít by se to nemělo. Stando, jestli to děláš, nedělej to, přestaň s tím, teď nejseš zlej člověk, Stando. jednou to uděláš. A bude to po druhý, ty vole. A bude zápas. Standa, Lukeš a Švejk. A Max, kdy ještě vy dva spolu, vypadáte podobně docela, máte podobný účes. Ne, já mám lepší, já se stříhám soundtrack z barbershopu. Maxi, kdo má lepší účes, ty nebo Švejk? Max má tam Já spíš asi já, protože já jsem měl tady Gčko, to jsi asi Já viděl. jsem viděl, hezký Maxi, hezký. Jo. A Ne, ať mi k tomu Jira řekne jakoby svůj názor, jako já jsem se ho tady na to chtěla No, jsem ptát. říkal, co si myslíš o tom Standovi? No. Říkám, je to špatně, Stando, jestli to děláš, tak to určitě nech toho, je to hnus a určitě jakože asi by se tady mělo měřit 1 metrem, protože vlastně, když v Clashi za tyto věci byl jak to říci, suspendován, Bukis, stejně tak Novby, že jo, tak vlastně tohle by se mělo řešit asi nějak taky podobně se Standou Lukešem. No a proč si myslíš, že to s ním Clash jakoby neřeší? Jako proč to nechávají, Tak prosím tě být? oni kluci málo kdy co řešejí, většinou vždycky do té doby, dokud ty lidi jim přestanou lízat prdel a přestanou jim lízt do prdele a přestanou si nechat se rád na hlavu, což to jsem jako byl třeba já, tak pak už jsem samozřejmě nemohl dělat to, co jsem dělal, tak jsem šel vodům dál, ale dokud jako to nikdo asi nevytáhne a nehrotí se to v médiích, protože tehdy to vytahoval Mike Pán, tak to asi jakoby řešit jako nebudou. No. Ale tak, hele, tohle ve finále je jejich problém, nevím moc, co k tomu mám jako říct, já jsem ty věci jako neviděl, že by Standa někomu takovýmu psal, vím, že ty jsi mi to říkala už předtím, jestli se to fakt děje, tak je to prostě špatně a Standa by toho měl nechat, Stando, máš přece pravačku, tak. Švejku, a co ty tvoje dávky? Jako já bych chtěl říct, že s tou vodou, ona mi chtěla jí podělat, ty vole, malé mi spadla, ale já se nebojím, že mi ji tady podělají, protože máte všichni tady skleničky, ale prostě to taky není moje voda, že jo. A dávky, co dávky? Dávky nic nedostávám, jen si dělám píču z dezolatu, vole, který obvinují za všem Ukrajinci, Evropu, ty vole, ale na školu, kterou oni nedokončili. Hezky. No a ty vlastně, jak se stal virálním na Instagramu nebo na sociálních médiích? Kdo je Švejk? Řekni nám něco o tom, kdo je Švejk. Švejk, no, byl týpek jeden, takový podobný jako já. Dělal si prdel taky z dezolatu, dá se tomu říct, z války. Pak jsem si podělal ten film a si říkám, ty vole, to jsem celý já. Tak si musím, ty vole, podepsat Švejk, no. Takže, ale kdo je Švejk? Na čem ty zakládáš? Na čem je založen Jo, tvůj takhle. virál? Tvoje osobnost? Jakoby, čím jo. se prezentuješ na sociálních sítích? Proč si myslíš, že by tě lidi měli sledovat? No, protože já natáčím přehnaný humor, který v Čechách tady nebyl. Všichni asi se báli, že to Tomio Okamura je deportuje. Já si to vezmu, bolí tě ruka. Já jsem někde zmačknul do píči. Ne, Pojď. nemačku. Nemačky nic. Já už jsem zmačknul. Jo, dobrý. Po píči. No, takže na čem jsem skončil? Jo, že natáčím prostě absurd, který v Čechách tady předtím nebyl. Nikdo to nenatáčel, tak si říkám, asi budu první já. Když budu mít ten humor, pak si koukám, že humor moc nikdo nekouká, tak začínám přehánět. Asi rypat prostě Ukrajina, Česko, jak obvinují Ukrajinci ve všem, kradou práci a pak se to nějak rozjelo, no. Ale však vy kradete práci, vole. No jasně, holky krademe, ty vole. Tak si ji vem, ty vole, já už nechci tu práci, já budu pít pivo. Co Kaja, my jsme Češi, my máme práci. No, víš tak, co, já, vole? tak jdi na monolít tahat v kyblíku, ty vole, na 3. patro beton, do prdele.
Já si dělám, nebuď ofenzivní, to já jsem si dělala srandu. Takže ty vlastně se čím ses proslavil? Tady těma ragebaitama prostě na českou vládu a ostatní, jo? Já prostě to točím furt dokola, buď hazím pantofle, ty vole, oni se spawnujou, pak prostě měním styl, že jo. Okay. Já se tě zeptám, co si myslíš o GMMA? Už jsem říkal, ne? No, tak to řekni ještě jednou pořádně. Kde je domů můj, kde... Já nevím, co mám říct, jako tam v té organizaci jsem nikde nebyl, neviděl jsem ty zápasy, zajímá mě, co tam bude Ta a organizace teprve bude, žádný zápas. a když mi nabídnou 1 milion za zápas s Okamurou, tak tam bych možná Ty šel. vole, Jirko, kolik by stál zápas s Kolik by- Okamurou? Jirko, kolik bys dal? Já nejsem Jirka. Kubo? Ne, to říkám, to není na pořadu dne, Tomio prostě teď je zástupce státu a on zápasit nebude. Kdyby náhodou skončil. Já věřím, že tam bude co nejdýl. Já mu přeju, aby měl co největší úspěch, protože to je můj kamarád a podporuju ho, takže myslím si, že to není reálný, ale samozřejmě jsme schopni ti domluvit někoho jiného z politiky, zajímavého, třeba pana Paroubka. Ty vole, nedal bys si Sparoubka? Já nevím, kdo to je. Ty znáš opravdu jen jako... Ex-premiér. Já nesleduju politiku, já znám jenom 2 nebo 3 dokonce. Ale Peťa mi nechtěl půjčit 500, ty vole. Na co, No, to je jako? takže 2. No, já jsem chtěl půjčit peníze a to mi Okamura řekl, že na Ukrajinu posílat peníze, teď nemůže. Pak píšu Péťovi Paulu, ten mi neodepsal, ty vole, asi Kali, nebo nevím. No, nikdo ti nepůjčí 500, ale hele, já nevím, no já si myslím, že s tím Clashem děláš chybu, člověče. No, já si to A chci... ještě jdeš proti takovému debilovi, ty vole. No tak jako, právě, Marek Políkatel, Jo, jdu si to vyzkoušet, jaký to je, jaký to být zápasníkem. on už v Clashi byl podnikatel, Kubo? Byl. A dostal... 3krát Ty nebo jsi ho 2. porazil, ty jsi ho porazil. Jo. Max ho porazil Ty si dokonce. děláš prdel, ty jsi šel proti podnikatelům. Jo, my jsme byli tak 150 3 versus 1. člověk. To bylo 3 versus 1. versus To jsem byl já, Kudlanka a... Kdo tam byl ještě? Jo, Vojta Neymar. Zmiozel. Ne, Vojta Neymar. To vezmi, já bych chtěl s prselíkem ještě. A jsem si všiml, že Miozel docela do tebe jako útočí na sociálních sítích furt, viď? Malý Zmiozel. Jako furt, no. A chtěl třeba něco, co bys mu vzkázal? Ale myslím si, že ta odveta by byla dobrá. Natrénuju na tebe. Na prselíka jsem trénoval. Jo. A bohužel mi dali pak Erika Mášu. Což je v podstatě Retoš. Je to retoš, no. U všech zajímavých tématech jsme se dneska s Kubou pobavili. My mu děkujeme, že za náma dneska přišel, že nám vypromuje náš nový podcast, jakoby, že s tím souhlasil, že s náma stráví jakoby čas a chvilku a Kubi, děkujem ti, že jsi za náma přišel, bylo to s tebou fajn, krásný, já doufám, že nám doneseš nějaký views, jestli ne, no tak budu hodně nasraná, ale... To je váš vlastně úplně první díl na vašem novém kanále. To je vlastně náš 3. díl, protože jakoby první 2 díly jsme točili u mě doma. A každopádně první 2 díly jsme točili s Maxem u mě doma. První díl jsem měla jako vyloženě s Maxem, kde jsme ragebaitili prostě českou infoscénu. A druhý díl jsem měla, protože si Max našel vztah, takže jsem pozvala Marcelku k nám. To bylo celkem virální. Taky to bylo... Marcela, aha. Macek. Ona to je totiž ještě jedna Marcela, s kterou Matouš, s kterou Max Green udržuje jako paralelní vztah a je to, můžeme prozradit, protože brzo se lidi dozvíte něco, co tady ještě nebylo. Cože? Marcela Kalubová, 60letá žena, tak my jsme to nechtěli říkat, ale Max Green s ní udržuje už nějakou dobu vztah. Souloží spolu, je to vlastně maminka Matouše Kaluby a sledujte sociální sítě, tam se brzo dozvíte něco, co jste ještě neviděli. Vysákal se s paní Kalubový do ouška? No jasný, vysákal jsem se jí na bříčko. Pusínku. No jinak abych prostě poděkovala Kubovi, že za náma přišel, že s tím souhlasil, že nám dropnul nějaký tý a díky tobě, Kubo, se naše epizodka trošičku posune. Ale díky Švejkovi. Konečně aspoň někdo mě poděkoval, ty vole. Švejk přechází do Gčka. Maxi, tobě děkuju za to, že jsi držel dneska Mikrofon. a Že jsi dneska držel něco jiného než mě, chtěla říct. Jo, tak se mějte lidi hezky. Já se loučím a jdeme ještě udělat reelska a... přepis Švejka do GMMA, pa. Všem deportáč. Čau.